Kostel Slezské církve evangelické byl postaven v letech 1861 až 1862. Dříve v době náboženského útisku byly evangelikům odňaty kostely a bohoslužby se musely konat v tajnosti. Evangelici z Orlové se pro tento účel scházeli v lese Holotovci, kde vykonávali bohoslužby. Po vyhlášení tolerančního patentu v roce 1781 si evangelici ve Slezsku mohli stavět modlitebny. V roce 1827 si orlovští evangelici chtěli postavit vlastní kostel, ale pastor a Arnošt Bludovský z Bludovic nesouhlasili. Orlovští evangelici dosáhli v roce 1847 alespoň toho, že jim byla vyhrazena část nového hřbitova. A téhož roku jim Mikuláš Matenkloit věnoval dům pro faru. Orlovští evangelici i na protest katolického faráře u Slezské zemské vlády postavili si zvonici, neboť dříve během pohřbu zvonilo se v katolickém kostele. Katolická církev to však později odmítla. Do takto nově zbudované zvonice orlovským evangelikům věnoval v roce 1857 Konrad Metternich-Cloyd malý starý zvon po Bludovských, jež byl dříve zavěšen na zámku, přičemž pronesl tato slova. Zvon je po evangelických pánech Bludovských, tedy ať jej znovu užívají evangelíci. Orlovští evangelici udělali sbírku na nový větší zvon, který byl odlit ve Vídni a dovezen byl 26. listopadu 1858. Oba zvony byly poté zavěšeny ve zvonici na evangelickém hřbitově. A to do doby, než byl postaven kostel. Poté byly přemístěny. Stavbu řídil stavitel Josef Gross z Těšína. Slavnostní vysvěcení kostela bylo 15. listopadu 1862. Budova kostela stojí na vrcholu Cingrova kopce a je kulturní památkou České republiky. Kostel však nejednou utrpěl kvůli těžbě uhlí a proto musel být v roce 1982 staticky zajištěn. Opravou fasády byla rekonstrukce ukončena a kostel byl 26. června 1983 podruhé vysvěcen. V roce 2005 bylo nutné provést nové statické zajištění a byly restaurovány i zdi a vstupní kovaná brána, a to v roce 2006. V pravém pilíři pod věží byly při započatí stavby 24. června 1861 v den svátku svatého Jana vloženy dokumenty, jež popisovaly den oslav a posvěcení základního kamene a také císařský patent z 8. dubna 1861 o zrovnoprávnění náboženských vyznání. Na západ od kostela se nalézal již dříve zbudovaný evangelický hřbitov, a to z roku 1847. Posvěcen byl 19. prosince 1847. Zvonice byla postavena roku 1858 a rozšířen byl v roce 1870. Poslední pohřeb, jež proběhl, byl v prosinci 1930. Poté již byli evangelíci pohřbíváni na komunálním hřbitově, kde měli vyhrazen samostatný oddíl, který byl posvěcen 1. února 1931. Hřbitov u kostela začal pomalu chátrat i s pomocí těžby uhlí a v roce 2001 byl vybagrován a na jeho místě byl v roce 2012 instalován památník.
Zdali při bagrování byly vyzvednuty i pozůstatky mrtvých, to není jisté. Tedy i v dnešních dnech je stále možné, že zde dříve pohřbení jsou stále na místě. V dnešních dnech je hřbitov zarostlý v lese a jen několik málo zbytků náhrobních kamenů dává znát, že zde hřbitov kdysi byl. Tedy jedinou připomínkou je onen památník z roku 2012. Hřbitov a lidé zde pohřbení, o nich se už asi těžko dovíme, jaké životy žili, zde zůstanou navěky skryti před očima živých a jen těch pár náhrobních kamenů bude navždy připomínat, co je zde za místo.